Sezóna farmářských trhů v Dobříši odstartovala. Komenského náměstí zaplnili desítky stánků. Trhy se pořádají už druhým rokem a tentokrát se nesly v duchu blížících se Velikonoc. Všechno to dobře funguje, jak vidíte vlastně. Myslím, že to jako, že se to podařilo a počasí nám přálo. Na své si přišli příznivci regionálních potravin, zahrádkáři i mosalové. Prodáváme tady džemy, marmelády, povidla, sirupy. Dostáváme zásadu, že marmeláda má být dobrá, že to je delikatesa, takže má především chutnat. Tady na Dobříši rozhodně vedeme merunkový džem. Mezi stánkařské stálice patří i majitelka krámku s kávou ze Sedlčan. Jsem na dobříšské trhy jezdíme každý měsíc, už druhým rokem, protože nás to tady moc baví a návštěvníci trhu už nás znají, takže vždycky na tu dobrou kávu za námi zajdou. Návštěvníci se mohli zahřát nejen čerstvou kávou, ale i domácí medovinou. Ta medovina, ta zraje dva roky, víno máte za 6 dnů a čím se dá víc medu, tím to zraje díl. Chodíme pro pečivo vždycky, na kafe chodíme a pro dortíky. Balkánský sýry, teď si tady kupujeme nějaký sladko, nějaký koláč. Tradiční prodej produktů místních výrobců se od příštího měsíce bude pořádat na novém místě, a to v samém srdci Dobříše za Kopáčkovým domem. Jednak budou farmářské trhy, chtěli bychom bleší trhy, chtěli bychom vlastně řemeslné trhy, nějaký taky umělecký trhy, nebo různé slavnosti dělat, že jo? A hlavně se vrátit k tradičním trhům, jako ctít tradice vlastně. Na dobříšské farmářské trhy se můžete těšit vždy každou druhou sobotu v měsíci, a to od 8 do půl 12 dopoledne. Pro Dobřísko aktuálně Irena Bohuňková.